Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího videa s makléřem, tentokrát s makléřem Pátra finance Janem Cepákem. Ahoj Honzo. Ahoj. Prosím tě, dokázal bys zhodnotit aktuální vývoj na trzích, zejména co se týče technologických akcí, které vystoupily do poměrně až bublinovitých výšin. Mm-hmm. Jaký ty máš na to názor? Na trhu převládá pořád poměrně velká volatilita. Investoři jsou víc senzitivnější na zprávy o stavu ekonomiky a hospodářských výsledcích jednotlivých firm. A to se samozřejmě projevuje na obchodování a na vývoji na jednotlivých indexech. Poměrně zajímavá záležitost se děje kolem technologického sektoru, který se v podstatě dostal na úrovně před vypuknutím pandemie. Někteří nebo většina z investorů považují technologický sektor za jakýsi bezpečný přístav. Nicméně na těchto hodnotách už mi to připadá lehce přefouknuté a ten safe haven už se mi zdá malinko falešný. Například technologický index Nasdaq se dostal na 55% hodnotu tržní kapitalizace samotného indexu S&P, což je za posledních 10 let nárůst asi o 100%. Takže já se domnívám, že na technologických titulech by možná mohlo dojít k nějaké korekci a poklesu. Mm-hmm. To znamená tedy s technologickými akcemi opatrně. Využíváš teď aktuálně nějakých navýšení na těchto akcích k případnému prodeji? My jsme například prodávali s klienty nejzákladnější tituly z technologického sektoru, takzvané FANG Securities, což je Facebook, Amazon, Netflix, Google. Ještě jsem s klienty prodával nějaké automobilky. Mm-hmm. Jaký je tvůj výhled do budoucna? Kromě toho, že tady očekáváš nějakou kolekci tady na těchto akcích, jaký je tvůj výhled na celkový trh? Já tam počítám s dvěmi scénáři. Ten jeden je optimističtější než ten druhý. Přijde mi méně pravděpodobnější. Myslím si, že v tom prvním optimistickém scénáři se ta situace může trošičku stabilizovat po těch propadech, které jsme viděli tento týden. A trh může jít trošičku do boku. Myslím si, že jak jsem říkal na začátku, ty technologické tituly by mohly trošičku si sednout. A naopak ty tituly, které byly nejvíce postižené koronavirovou krizí, tak by se mohly trošičku stabilizovat, naopak třeba v dlouhodobém pohledu malinko posílit. Ten druhý scénář, pesimistický, je z mého pohledu možná pravděpodobnější než ten optimistický. A v podstatě odráží v sobě možnou obavu z hospodářských výsledků a z výsledků ekonomiky v další čtvrtletí. A můžeme očekávat větší propad třeba i na těch technologických titulech a výraznější propad v řádu několik procent třeba od toho prvního dipu, který jsme měli. Já neočekávám, mm-hmm. že by se akcie měly dostávat níže, než to bylo v březnu, ale myslím si, že je velmi reálné, že bychom se mohli klidně přiblížit těm úrovním. Mm-hmm. Pojďme se tedy podívat, jaké máš tipy, pokud tedy vůbec něco doporučuješ k nákupu. Jaké sektory momentálně preferuješ? Takže spíš bych se zaměřil na konvenčnější tituly, nechal bych stranou teď technologie a počkal bych si tedy, až se situace trošičku ustálí a nechytal bych padající nože. A v mém hledáčku je například těžební společnost, rafinérská společnost Royal Dutch Shell, která se dostala na zajímavý úrovně.
Nicméně svůj pozornost bych možná víc soustředil na americké tituly. Jak nám ukázala historie, tak po krizi té předcházející se Amerika byla schopná rychleji vracet na hodnoty před krizí. Takže tam bych asi soustředil svou pozornost. Líbí se mi bankovní, nebo z bankovního sektoru se mi líbí například Bank of America, která kolem 20 dolarů mi připadá relativně zajímavá. A takový bezpečnější přístav považuji Visu. To by mohla vydělat momentálně i na tržbách z e-shopů. Přesně tak. Spousta mých klientů se na to ptá, jestli Visa nebude postižená právě vlastně nedostatkem příjmů z cestování a utrácení při cestách. Se naopak na druhou stranu to vyvažuje právě příjmy z plateb, které probíhají online a které si troufám tvrdit vzrostly výrazně oproti předchozímu období nebo před vypuknutím koronavirové krize. Co bys na závěr doporučil klientům, kteří hledají aktuální příležitosti pro nákup? Investování do akcí samozřejmě je spojeno s delším horizontem. Takže doporučil bych klientovi nebo klientům, aby rozfázovali svoje nákupy, aby rozmělnili tu průměrnou výslednou cenu v čase, protože za současné situace se jen velmi těžko bude chytat a při současné volatilitě se bude jen těžko chytat nějaké dno. Takže asi bych si to rozdělil do několika, třech, čtyřech možná nákupů během několika týdnů. Tak velice děkuji za komentář. A vám, klienti, přeji hodně úspěchu při obchodování a šťastnou ruku při výběru akcí. Budu se těšit, na shledanou. Díky, na shledanou.